Přeruším svoje existence, nebo toho víc než dost. Naše kapela už otravuje na scéně 20 let a tak jsme si k tomu výročí dovolili sepsat ten náš příběh do knihy. Je pravda, že čím dál víc muzikantů píše knížky, protože se to pořád ještě nedá přepálit. Já jsem tu jejich knížku dostal už před týdnem, takže už jsem si ji tak prolistoval. Můžu vám říct, že není to sice Valtari, není to Hemingway, ale není to ani kuchařka Evy Pillerové, prostě jestli máte ty kluky rádi, tak si tu knížku přeštěte. Včera jste poprvé, je to ctěno. Takže činnosti poprvé, doufejme, že ne naposledy na Vaňkovce, děkujeme, mějte se krásně, máme vás rádi.